Tak, vážení posluchači, bylo nám dána dobrá rada, že teda máme jít do krizového štábu na ulici Palackého, takže se tady nacházíme, tak se podíváme, jak vypadá krizová situace v době nouzového stavu v krizovém štábu. Můžete to takhle zabrat, vlastně pozor tam paní. Jasně. Kolik je tady lidu, jak to tady běhá, jak to tady zvoní. Zatím jsem tady neslyšel hlásku, ani zvoním, neslyšel hlásku, tak poté se pojďme do chodby, kde je krizový štáb. Vidíte ty davy, vidíte ten pohyb, prostě ten nouzový stav skutečně jako to nevymyslíte. Tak. A teďka musíme hádat, kde ten krizový štáb teda sedí. Jestliže tady tak ticho, tak asi si myslím, že jsme asi špatně. Půjdeme za vedoucím. Já už jsem tady kdysi byl. Vypadá, že krizový štáb se zamčel. Tak zkusíme vedlejší dveře. Dobrý den. No, toto je oddělení, to ne, tady to bude někde. Tady. Pouze tady. Zase se krizový štáb zamčel. Tak zkusíme další dveře. Zase zavřeno. Teda ten krizový štáb, ten se teda zamyká, jako nevím, aby ho asi neunesli. Zkusíme tady. Doba oběda? Asi možná bude doba oběda. Myslím do jedné hodiny, že? Tady nic, tady. No nic, tak my půjdeme ještě do jiného odboru, tam napíšeme ten podnět. Takže my přijdeme teda v jednu hodinu na tady na magistrát, uvidíme, jak tady bude ten krizový štáb fungovat. Ale mně zase připadne, a i když je teda ta polední přestávka, teda, jo, tak pokud je nouzový stav, tak by tady aspoň jeden styčný důstojník měl být. Jo, prostě není možný prostě krizový štáb prostě uzavřít. Ale to je za rohem. Tam už není krizový štáb. Tam jsou nějací IT nebo něco. No, jdem zkusit ještě sepsat ten podně někde. Ne, podnět na to, co se nám událo. Tady třeba na majitkové právně bude někdo. Jenomže asi to, jak byla opravdu ta polední přestávka, tak tady asi opravdu nikdo. Takže nic, tak my teďka na chvilku přerušujeme
my to tady obejdeme, třeba tady někoho seženeme a pak v zápěti to zase zapneme. Takže teď na chvilku to zastavíme.